přesvědčení o tom, že řemeslo má zlaté dno, naplňuje beze zbytku střední škola řemeslná v Soběslavi. Učňovské školství odjakživa patřilo k tradici českého národa. Dobrý řemeslník se zvlášť v dnešní době ve světě určitě nestratí. Naše škola poskytuje teoretické vzdělání, včetně základů výpočetní techniky a odbornou přípravu v několika učebních oborech. Naším hlavním cílem je zapojení žáků do tříleté odborné přípravy, která směřuje k úspěšnému ukončení vzdělávacího programu, k integraci do společnosti a profesní připravenosti. Pro naše žáky hledáme cesty i metody, jak uspět v současném moderním světě. Nabízíme vzdělání v oborech, které mají široké uplatnění. My jsme střední škola řemeslná a jak už napovídá název, učí se u nás řemesla. Máme celkem 19 učebních oborů, mezi nimi třeba i umělecký kovář nebo zednické práce, truhlářské práce, takže naši absolventi mají velmi dobré uplatnění na trhu, protože řemeslo je v dnešní době nedostatkové zboží. Vzdělávání žáků realizujeme prostřednictvím metod a forem učení s využitím názorných pomůcek a didaktické techniky. Naši žáci pracují ve vlastních moderně vybavených dílnách. Učí se v nově zrekonstruovaných učebnách. Spolupracujeme s externími pracovišti ve státním i soukromém sektoru. Naše střední škola poskytuje žákům ucelené odborné vzdělání v jimi zvolených učebních oborech. Pozornost věnujeme samozřejmě i sportu, mimoškolním aktivitám a zájmovým kroužkům. Naši žáci se nemusí trápit dlouhým dojížděním. Škola disponuje vlastním internátem i domovem mládeže s dostatečnou kapacitou. Stravování žáků zajišťujeme ve vlastní jídelně. Pojďme se teď společně podívat na to nejzajímavější, co naše škola svým uchazečům nabízí. Truhlář. Truhlář bezesporu patří mezi nejkrásnější řemesla s dlouholetou tradicí. Žáci se budou moci v praxi uplatnit ve velkých, středně velkých i malých firmách, jak stavebních, tak i výrobních. Začínají ručním obráběním dřeva, učí se řezat, používat nástroje, nářadí, základů nějaký bezpečný práce nebo bezpečnost práce. No a končí potom postupně od strojního obrábění až k nějakému teda konečnému celkovému výrobku. Potravinářská výroba, cukrářské práce. Tento doslova sladký obor připravuje naše žáky na výkon pracovních činností v potravinářské výrobě se zaměřením na cukrářské práce. Chlapci i dívky najdou uplatnění v zařízeních vyrábějících a prodávajících cukrářské výrobky. Teď na škole baví cukrařina a kuchařina. Jsem u toho od malička, tak to bylo pro mě dobrý sen. Rčení o tom, že kovářova kobyla chodí bosa na naší škole, rozhodně neplatí. Snažíme se o soběstačnost a právě proto žáci tohoto oboru vykonávají praxi přímo ve školní kuchyni. Aby nabyli zkušenosti i z jiného prostředí, navštěvují externí pracoviště. Určitě je to cenově výhodný, protože ty žáci vlastně se na tom učí, takže bychom rádi za jakoukoliv vlastně poptávku. Rekondiční a sportovní masér. Snad každý člověk si po těžké práci nebo sportovním výkonu rád najde čas na relaxaci a uvolnění. Rekondiční a sportovní masér se uplatní při poskytování profesionálních masérských služeb ve vlastních provozovnách, fitness a wellness centrech, sportovních klubech a lázeňských zařízeních. Nabízíme tento obor jako jediný a střední řemeslná škola v kraji, takže si myslím, že studenti, kteří se vyučí, tak najdou i uplatnění. Zahradnické a aranžerské práce. Zahrádkáři a kutilové, jejichž touhou je proměnit svůj koníček v profesi, si určitě přijdou na své. Absolventi oboru zahradnické a aranžerské práce nacházejí uplatnění v zahradnických provozech a prodejnách. Důležité, aby měl trošku vztah k těm květinám, aby měl schopnost trošku nějakou kreativitu, zajímal se o květiny, o aranžování a podobně. Mě osobně baví vlastně vztah k těm kytkám aranžování, dělat nějaké ozdoby, svícny. Opravář zemědělských strojů.
je široce vyhledávaný obor. Během studia získají naše žáci všestranné vědomosti a dovednosti v oblastech ručního a strojního obrábění kovů, oprav traktorů, zemědělských strojů a dalších zařízení, včetně oprav automobilů. Opravují se jednak strojní zařízení, vozy, traktory a podobné stroje zemědělský. Během dalšího roku získávají potom svářecké kurzy, které mají zakončené zkouškami. Na základě tohoto svářeckého kurzu potom můžou vlastně ten svářecký průkaz využít v celé Evropské unii. Částí toho učebního oboru je i autoškola, kterou mají žáci zdarma. Instalatér topenář. Zájemci o tyto klasické řemeslné práce mají právě na naší škole jednu velkou výhodu. Praktický výcvik totiž nevykonávají ve školních dílnách, ale přímo na konkrétních stavbách. Teorii nabitou ve školních lavicích pak mohou v zápětí využít i v praxi. Jedná se teda o obor, který se týká montáže instalačního materiálu, potrubí a odpadního potrubí. Potom je to topenář a následně teda i plynář. To jsou tři obory, které potom mají využití v praxi, kdy je teda o ně velký zájem, protože v současné době těch řemeslníků ubývá. Umělecký kovář. Tradiční černé řemeslo, při kterém s trochou fantazie vznikají skutečná umělecká díla. Odborná příprava je širší, což absolventům umožní najít uplatnění i v příbuzných profesích, například jako strojní mechanik, opravář nebo zámečník. Ta práce se mi líbí, je to taková klasická řemeslná práce, která se projevuje vlastně ve všech slozích, vlastně už od začátku, od nějakého pravěku až do dnešní doby. A vyvíjí se společně s dobou, společně s technologickými postupy a zároveň je to taková opravdu klasická řemeslná práce, čistý řemeslo. Elektrikář. Šikovného elektrikáře ocení každý. Možná právě proto je toto řemeslo stále velmi žádané. V prvním ročníku je odborný výcvik prováděn ve vlastních dílnách. Ve druhém a třetím ročníku probíhá na stavbách a dalších externích pracovištích. Mechanik pro chladicí a klimatizační zařízení. Na první pohled se může zdát, že jde o velmi specifický obor. Opak je ale pravdou. Žák, který si zvolí právě toto řemeslo, získá široké znalosti z elektrotechniky a chladírenské techniky. Uplatnění pak nalezne jako zaměstnanec, tak i jako soukromý podnikatel. Kadeřník. Upravené vlasy jsou vizitkou každého člověka. Naši žáci praktikují ve vlastním moderně vybaveném kadeřnickém salonu, který je otevřený pro veřejnost. Absolventi mají možnost uplatnění ve všech zařízeních poskytujících profesionální kadeřnické služby.